Jen pro ten dnešní den stojí za to žít, jen pro svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den snad pro úsměv váš se život změní v sebe. Abych vás všechny srdečně pozvala po završení této nádherné akce k malému občerstvení, které také samozřejmě pro vás připravila firma a společnost Avena. Takže tady prosím vás všechno, ratové stolky, koláčky, chlebíčky, občerstvení jsou pro vás. No, a jsou dobrý. A jsou dobrý, už jsme dostali. Takže samozřejmě nabídněte. Děkujeme. Tak jo.